Kolik toho konopného výtažku si myslíte, že je dobré užívat, jak často, jestli třeba jednou ráno a večer, jak tam říkal pán, že mu stačí preventivně. A jestli na ten konopný výtažek se používají výhradně rostliny, které jsou pěstovány outdoor, nebo jestli používáte, které jsou indoor. Děkujeme. Well, outdoor, I've made medicine from both outdoor and indoor. Rick ten lék vyráběl jak z outdoorových, tak z indoorových. I do prefer to use, if you have a good growing season, I do prefer to use hemp that's grown outdoors. Pokud by je dobrá sezóna, tak dává přednost nebo raději používá konopí, který roste venku. Now, as for dosing, it depends. I mean, if you have a serious cancer, pokud jde o dávkování, tak pokud budete mít závažnou formu rakoviny, then and if you've had no chemo or radiation, a pokud jste neprošli chemoterapii a ozařování, the idea is to try to get 60 grams of this oil into you in about 3 months. Tak jde o to, aby člověk snědl 60 gramů toho výtažku během, řekněme, 3 měsíců. Now, you start with little tiny doses of this oil, very, very small doses. Začíná se vždycky opravdu takovýma 5 dávečkama, opravdu jako třeba. For a beginner, it's so sedative, it'll knock down an elephant. Pokud je ten výtažek kvalitní, tak je tak sedativní, že by uspal i slona. But well, I tell people 3 doses, if you have a serious condition, 3 doses a day. Pokud máte nějakou vážnou nemoc, tak doporučujeme 3krát denně. Early in the morning, mid-afternoon, and about an hour before you go to bed. Hned ráno, v půlce odpoledne a potom tak hodinu předtím, než člověk chce jít spát. Now you'll see on our website, you'll see the instructions there. Now you start with very, very tiny doses. Když se podíváte na naše stránky Fénixových, tak tam jsou podrobně ty instrukce rozepsány a doporučujeme tam vždycky opravdu začínat těma úplně malinkými dávečkami. Then every 4 days, just keep increasing the amount you're taking every 4 days. A po 4 dnech si na to člověk trochu zvykne, tak potom může zvýšit tu dávku a potom vždycky zvyšovat co 4 dny. And usually within 4 to 5 weeks, your tolerance builds up for this substance. A obvykle během 4 až 5 týdnů se u pacienta vytvoří tolerance na výtažek. And at that point, usually the average patient can ingest over a 24-hour period, they can ingest 1 gram of oil. A jakmile jsou na to zvyklí, tak už potom obvykle zvládnou sníst gram výtažku během 24 hodin v těch 3 dávkách. And once you're at that point, you can just continue to take the gram a day, like a third of a gram per dose, like 3 times a day, and take it until you're cured. A potom, jakmile je pacient na tom gramu denně v těch 3 dávkách, tak na gramu denně zůstává, dokud se nevyléčí. Now, after your body's back to a state of good health, jakmile se tělo zase uzdraví a je v dobrém stavu, then you can drop it back to a maintenance dose. Tak se dá snížit dávka na takzvanou udržovací dávku. I'd say like 1 to 2 grams a month. A většinou se jako udržovací dávka užívá 1 až 2 gramy za měsíc, kapička na večer. Just a little drop on your finger. Prostě 1 kapička večer. About an hour before you go to bed, you'll sleep very well, and then you can maintain good health with this maintenance dose. Nejlíp zase užívat hodinu předtím, než člověk chce jít spát a takhle tou udržovací dávkou si dokáže většina pacientů udržovat tělo v poměrně dobrém stavu. And the same goes for children too. I mean, give children little tiny doses of this oil for them to maintain good health. A stejně tak by to mělo být s dětmi. Děti by měly dostávat malé dávečky toho výtažku, aby si udržovali dobré zdraví. And you can prevent diseases like diabetes, from cancer, multiple sclerosis. You can prevent these diseases from ever occurring. A kdyby to takhle užívali, tak by se dalo preventivně působit proti tomu, aby u nich kdy vůbec vznikla rakovina, cukrovka, roztroušená skleróza. Že by se to bralo preventivně, aby se ty nemoci u nich nerozvíjely. And another thing I keep mentioning about Fukushima. Taky často mluvíme o Fukushimě.
That radiation is traveling all over the planet. Ta radiace nebo to záření z Fukushimy se teďka dostalo do atmosféry a je v podstatě po celé zemi, po celém světě. And in the future, it's going to affect the health and well-being of us all. A v budoucnosti to bude mít negativní dopad na zdraví nás všech. This is the only substance on this planet that I know of. A výtažek je jediná látka na tomto světě, o které víme, that undoes radiation damage. Která dokáže odstranit škody zo záření. Now, I've had people that had taken radiation and they were burnt right from the chest right through to the back. Rick měl pacienty, kteří po zářkách byli propáleni prostě od hrudi po záda. And once they take the oil treatment, after 3 months on the oil, they can open their shirts. You would never know they had radiation. A potom po těch 3 měsících užívání výtažku většinou si rozepnou košili a žádné škody už tam nejsou. So with the danger that Fukushima poses at the present time, takže když zvážíme nebezpečí, které v současnosti představuje Fukushima, we should all be ingesting that oil, every one of us. Tak by každý z nás měl ten výtažek užívat. Okay, next question. Další otázka. Já bych to možná zvládla bez mikrofonu, trošku nahlas. Já bych se ráda zeptala, jestli jsou vám tedy známy případy, kdy vlastně užívání tohoto přípravku nebylo úspěšné v léčbě dané choroby a případně jaké je jejich procento? Well, the success rate for this medicine is truly unbelievable. Míra úspěšnosti tohoto léku je opravdu víceméně k nevíře, nebo neuvěřitelně vysoká. Now, there has been cancer patients that did die. Samozřejmě jsme měli i pacienty s rakovinou, kteří zemřeli. But in most of these cases, they were people that had been badly damaged with chemo and radiation. Ale většina z těchto lidí byli pacienti, kteří už byli hodně poškozeni předchozí chemoterapií a ozářkami. And I tell anyone that's had chemo or radiation, it's best to take anywhere from 120 to 180 grams of this oil as quickly as they possibly can. Všem, kteří prošli chemoterapii nebo ozařováním, většinou říkáme, ať sní 120 až 180 gramů toho výtažku co nejrychleji. Jak rychle to dokážou? You know, the damage that chemo and radiation does to your body, it lingers in your body. Protože ty škody, které v těle napáchá chemoterapie a ozařování, v těle zůstávají a začínají se projevovat později. No, I mean, a lot of people don't understand it, but like a tumor is just a side effect of an underlying condition within your body that's allowing your body to create these tumors. Většina lidí tomu moc nerozumí, ale nádor je v podstatě jenom projev nějaké další nekázně, která se děje v těle. Takže ideální je odstranit tu příčinu toho, proč ten nádor vznikl, ne jenom léčit nádor. And the oil just doesn't go after the tumor. It's actually going off after the underlying effect that allows the tumor to happen. A výhoda je právě v tom, že výtažek nejde jenom po tom nádoru, ale zase se snaží najít, kde je ten problém, jo? Kde je ta příčina toho, že k rakovině došlo. So when you have an oil like this, I always tell people, this oil promotes full body healing in all respects. Vždycky lidem říkáme, že ten výtažek podporuje celotělní hojení. Nebo celotělní úzdravu ve všech aspektech nebo ohledech. Now, when I was doing this back in Canada, I treated thousands of people. Rick v Kanadě vyléčil tisíce lidí. I do not know of any medical condition that this oil would not be a benefit for. A není si vědom žádného zdravotního problému, na který by ten výtažek nefungoval. That's the reason I call it a cure-all. Because you can use it under all conditions. A proto tomu říká všelék, protože se to dá použít za všech podmínek, víceméně na všechno. And from what we've seen, it can replace the use of practically all pharmaceutical medications. A z toho, co jsme viděli, tak výtažek dokáže nahradit víceméně všechny farmaceutické přípravky, které jsou v současnosti používány či prodávány. If you have the oil in your possession, you don't have to take their pharmaceutical poisons any longer. Jakmile budete mít výtažek, tak prostě budete vědět, že ty farmaceutické jedy a různé jiné přípravky prostě už nikdy nebudete muset užívat.
If you want to see real healing power, give Mother Nature a chance and the cannabis plant. Pokud chcete vidět opravdu velikou léčivou sílu, tak zase je nejlepší dát šanci přírodě, ať se příroda předvede ve formě přírodního výtažku. There is no better medicine on this planet. Lepší medicínu na této planetě nemáme. Next question. Můžu se zeptat, máte nějakého pacienta nebo nějakou chorobu, na kterou jste nejvíc pyšný, nebo ze které jste nejvíc rád, že jste vyléčil? If there is a patient or an illness which made you the most happy that you've cured it, if there was something. Oh, there's many. I've had so many different experiences with different diseases. It's just astounding what you witness when you work with this substance. Jo, těch případů bylo fakt strašně moc a těch nejrůznějších nemocí, na které to zabralo, bylo taky strašně moc. A když vidíte, jak to funguje, to léčení, tak je to vždycky prostě úžasný vidět. A lot of the people that I treated were, 60 or they're in their 70s and 80s. Hodně zrikových pacientů byli ve věku 60-70 let. And practically all of them, within a month, they would contact me and say, I feel 20, 30 years younger. A víceméně všichni z nich mu třeba během měsíce volali a říkali mu, hele, já se cítím na 20, nebo já se cítím o 20 let mladší třeba. As we age, all we have to look forward to is pain. Jo, když stárneme, tak v podstatě každý z nás podvědomě tuší, že ho čeká akorát bolest. Arthritis, all of these horrible illnesses. Že dostane artrózu a spoustu dalších možných nemocí. So when you have a medicine like this, hemp oil is the greatest anti-inflammatory in the world. Takže když budete mít k dispozici lék, jako je výtažek, který je ten nejlepší protizánětlivý prostředek na tomto světě, there's nothing better for treating arthritis. Tak zase budete vědět, že třeba na léčbu artrózy není nic lepšího než výtažek. And all forms of chronic pain. This oil will kill pain that morphine won't even touch. Nebo třeba všechny formy chronické bolesti. Kvalitním výtažkem je možno léčit bolesti, na který je i morfín krátký. We've treated people with bone cancer that were screaming in agony. Léčili jsme lidi s rakovinou kostí, kteří prostě řvali bolestmi. They had them on morphine and they had them all these opiate drips. Byli na morfínu, dostávali opiové kapačky. And I've had patients call me up, get the oil, and the very next day call me up and say the patient is out of pain. A hodně z jeho pacientů už třeba druhý den mu volali, že jsou bez bolesti. Že ten výtažek zabral lépe než morfín. So, where this plant is non-addictive, harmless, why should we be suffering? Takže když víme, že konopí je nenávyková rostlina, zcela neškodná, tak proč bychom měli trpět tím, že ji nemáme? We're human beings. We all deserve the right to grow that plant, and we deserve the right to produce the medicine ourselves, if we so choose. Všichni jsme lidské bytosti a každý z nás má právo si tuto rostlinu pěstovat a vyrábět si z ní výtažek. No government has the right to tell us we can't have this medicine because the pharmaceutical industry has to make money. A žádná vláda nemá právo nám říkat, že tento výtažek nemůžeme mít k dispozici, protože si nějaká farmaceutická společnost potřebuje vydělat peníze. This is a God-given plant, and I think it's just about time we all stood up and told our governments to get out of the way. We want the right to do this legally. Tady tu rostlinu nám dá Bůh a proto bychom se všichni měli postavit a říct vlády, že chceme ji mít k dispozici. And if somebody happens to overdose, well, all they're going to do is sleep a bit longer. A i kdyby se na tom výtažkem někdo předávkoval, tak jediné, co se mu stane, je to, že bude spát o něco déle. But it's the safety of this medicine that I look at as being so important. A ta bezpečnost výtažků jako léku je právě velmi důležitý aspekt, na který bychom se měli zaměřit. Now, even substances like aspirin, we all think aspirin is safe. I léky jako třeba aspirin, o kterém si všichni myslíme, že je to bezpečný lék.
I mean, the sad truth is there's thousands of deaths every year reported from the use of aspirin. Smutná realita je taková, že na užívání aspirinu každoročně umírají tisíce lidí. I mean, all these chemicals and poison that the medical system are giving us, they all have a detrimental effect. Všechny chemikálie a jedy, které nám dává farmaceutický průmysl, mají škodlivé účinky. So, in many cases, it's just good advice to tell patients to stay away from the medical system because they're doing so much harm to them. A právě proto je momentálně často lepší říct lidem, ať k doktorovi prostě nechodí, aby jim doktor neublížil tady těmito jedy. Ačkoliv je to. And once you see what this medicine can do, there's really not much need for a doctor. A jakmile potom uvidíte, jak ten výtažek funguje, tak zjistíte, že nějaká větší potřeba lékaře již neexistuje, nebo že většinu věcí si můžete vyřešit výtažkem bez lékaře. Many people today, like, we've all been brainwashed into the thinking that, you know, we need to hear it from the guy in the white coat. Hodně z nás má zapnutý mozek a myslíme si, že o všem, co se týká zdraví, by měl rozhodovat lékař, nebo to, co nám řekne lékař, že je to správné. Now, I had a patient come to me quite a few years ago. He had 2 tumors, right here and here, and he had a big one right here in his neck. Před několika lety měl pacienta, který měl tady 2 nádory a tady na krku jeden takový velký. He got the oil treatment from me, and about 6 weeks later, he called me on the phone. A vzal si od Rika výtažek a zavolal mu asi po 6 týdnech. He said the 2 tumors on my stomach up here were both gone. Ja, říkal, že tady tyhle 2 nádory, které měl nad žaludkem, že jsou pryč. And the tumor that he'd had on his neck, it was down to about 1/10 the size it had been. A že ten nádor, který měl na krku, že se smrsknul asi na 10. So he tells me, he said, I'm going in to have a CAT scan in 2 weeks. A říkal Rickovi, že půjde za 2 týdny na CT scan. And I said, the only thing I could ask is, why? A tak Rick se optal, proč? He said, how will I know if the oil is working? A on říkal, jak já budu vědět, že ten výtažek funguje. Like, you know, people have to go in and hear it from the guy in the white coat before, I mean, they don't seem to be able to believe their own eyes. Jo, vypadá to, jako by lidi prostě nebyli ochotní uvěřit vlastním očím a vždycky to chtějí mít potvrzeno ještě od lékaře. So they go in and they take a CAT scan, which gives you a massive dose of radiation. Takže jdou a absolvují CT vyšetření, což znamená obrovskou dávku záření. To find out what they already know. Jenom proto, aby si potvrdili to, co už vědí. I mean, who would know better than the patient themselves about how well they're feeling or how much a tumor is shrank? They're the ones that have it, so who would know better than the patient? Kdo má vědět líp než ten pacient sám, jak se ten pacient cítí? And if you're feeling better, I don't think you need a guy in a white coat to tell you that. A pokud se cítíte líp, tak Rick si nemyslí, že potřebujete někoho v bílém plášti, aby vám řekl, že se cítíte lépe. You know, people have this idea that, you know, medicine is some deep, dark science that nobody can understand except these highly trained medical professionals. Lidi si často myslí, že medicína je nějaká temná věda, které nerozumí nikdo, kromě nějakých profesionálů a specialistů. But once you produce this medicine and use it the proper way, it takes all the mystery out of medicine. Ale jakmile si vyrobíte výtažek a začnete ho správně uvažovat, tak přijdete na to, že veškeré tajemství medicíny zmizelo. Now, I'm not saying we don't need doctors. No, neříkáme, že nepotřebujeme doktory. If we have a car accident or a broken leg, yes, we need somebody to fix us. Samozřejmě po autohavárii, nebo když si zlomíme nohu, tak to samozřejmě někdo musí dát dohromady. Now that side of medicine is okay. Tady tato stránka medicíny je podle nás v pořádku. But the other side of medicine, where they're giving us all these harmful substances and chemicals and poisons, that's what has to change. Ale co se musí změnit, je právě ta druhá strana medicíny a to, že se v medicíně používají jedy a nebezpečná pro zdraví nebezpečné látky a tak dále. Toto se musí změnit. And we have to start using the healing power of plants again, because that's real medicine. It does no harm. A proto bychom v medicíně měli začít co nejvíc využívat zase přírodní výtažky a byliny a tak dále, protože ty neškodí.
You know, I mean, over the last few decades, they've been successful in actually convincing the public that poison and radiation is good for you. A za posledních několik desetiletí se lékařským profesionálům podařilo vysvětlit lidem, že je pro ně záření něco dobrého, něco bez čeho nemohou žít. You know, if you took a 10-year-old child and you asked them, is radiation or poison good for you? Instantly that child would tell you no. A když vezmete 10leté dítě a zeptáte se ho, jestli je pro něj ozáření nebo nějaký jed, jestli je to dobré, jestli by to mělo užívat, tak vám hnedka řekne, že ne. Then you go, if you have a disease that the medical system wants to treat, well, then you ask your doctor, well, why are you giving me poison? Tak potom běžte ale ke svému lékaři a řekněte mu, a proč mi dáváš jed? And they'll tell you that it's necessary to treat you effectively. A oni vám řeknou, že ten jed je potřeba k tomu, aby vás mohli účinně léčit. I mean, when a 10-year-old child knows more about healing than a doctor, I think our medical system is in trouble. A jestliže tedy 10leté dítě ví o hojení víc než lékařská profese, tak je něco v nepořádku. And doctors have to start following their own Hippocratic oath. A lékaři by měli začít se chovat podle Hippokratovy přísahy. First, do no harm. Neškoď. I shall not administer poison. Nedávej jed. Start using medicine that's harmless and medicine that works. Jo, máme k dispozici medicínu nebo lék, který je neškodný a který funguje, tak měli bychom ho začít užívat. And since we put our lives in their hands, I don't think it's asking too much. A jelikož jim dáváme naše životy do jejich rukou, tak si Rick myslí, že nechce zas tolik. Let's put some trust back into medicine. Pojďme medicíně vrátit důvěru. Okay, next question. Další otázka. Já jsem se chtěl zeptat pána, jak často on bere vlastně tu dávku a potom ještě, jestli při té výrobě není na škodu, když se používají vlastně chemikálie na výrobu toho extraktu a jestli je možné ten extrakt vyrobit vlastně nějak jinak ještě. Well, I mean, in my case, if I have the oil in my possession, I like to take about 1/4 of a gram at night before I go to bed. Máme-li výtažek k dispozici, což také není vždy, tak si Rick dává nejraději něco jako 1/4 gramu na večer. And what it does, it allows me to live. See, I have post-concussion syndrome. My head rings 24 hours a day. Rick trpí postkomočním syndromem, po úrazu hlavy mu v hlavě píská 24 hodin denně, asi 93 decibelů. So the oil is the only substance I've ever seen that allows me to live with this. A výtažek je jediný lék, který kdy zažil, který mu pomáhá tady s tím stavem žít. If you don't have the oil, if you have something like I have, and if you don't have the oil, in time the noise will just drive you crazy. Pokud výtažek nebudete mít a bude vám zvonit v hlavě v takové hlasitosti, v jaké to zvoní Rickovi, tak spousta lidí se z toho během krátké doby pomátne. And there's nothing they can do to help you. So the only medicine I've ever seen that helps people with this condition is the oil. A lékaři nemají k dispozici nic, co by tady s tím pomáhalo. A jediné, co na to funguje nějakým způsobem, tak je výtažek. Now, as far as making the oil goes, a pokud jde o výrobu výtažku, there's many different ways of doing it. Existuje mnoho způsobů výroby výtažku. You know, I mean, the solvents, I like to use benzene or naphtha. Jo, pokud jde o rozpouštědla, my rádi používáme technický benzín. But, you know, like 99% alcohol, ether, these are also good solvents. Dá se ale použít i 99% alkohol nebo éter. The only thing I found when you use alcohol, you'll usually get a bit darker oil. Jediná nevýhoda bývá ta, že pomocí alkoholu většinou bývá ten výtažek o něco tmavší, nebývá tak jantarový.
Because the alcohol dissolves some of the chlorophyll off the plant material. Protože ten alkohol stáhne z rostlinného materiálu jejich chlorofily. But all the different solvents you would use, they're all poisonous. Ale všechna ta rozpouštědla, která by se používala, tak všechna z nich jsou jedovatá. But if the oil is produced properly, when it's done, it has the consistency of a thick grease. Ale když se ten výtažek připraví správně, tak ten finální produkt má konzistenci hustého maziva. Now, our oils have been tested by Dr. Lemire Hanoush. A naše výtažky jsme si nechali otestovat u profesora Hanuše. These oils that we produce, they usually run in the range between 97 to 98% pure cannabinoids. Většina těch nejlepších výtažků bývá 97-98% THC. Now, Dr. Hanoush has never reported that there was any solvent residue left in the oil. A doktor Hanuš nám nikdy žádný nenašel ve výtažku zbytkové rozpouštědlo, takže tento rozpouštědlo prostě není. But the simple truth is, even if there was a little bit of solvent residue left in the oil, ale věc je taky v tom, že i kdyby tam trošička toho rozpouštědla zůstala, the oil itself is so anti-poisonous, it would neutralize any harmful effects. tak ten výtažek má tak silné účinky proti jedům, že by ty účinky toho jedu dokázal zneutralizovat. So you don't have to worry about any problems with solvent residue. Takže nějaké zbytkové rozpouštědlo nebo potíže s tím, to si nemusíte dělat starosti. And another thing I would like to mention about this substance is that it has an extremely long shelf life. Další věc, která stojí za zmínění, je to, že výtažek má velice dlouhou trvanlivost. There's only three things that will affect the potency of this medication. Potenci nebo sílu tady tohoto léku dokáží ovlivnit pouze 3 věci. And those three things are light, air, and heat. Světlo, vzduch a teplo. So when I tell people, if you want to store this medicine for a long period of time, Takže když se někdo ptá, jak má výtažek skladovat, tak aby vydržel dlouho, just store it in a cool, dark place. Tak ten výtažek prostě skladujte v na temném, chladném místě. So that way you're not getting any heat or any light, and if it's in a good tight container, it's a thick grease, so the air can't enter it. Jo, takže pokud to bude ve správné nádobce, třeba skleněné, tak se do té pryskyřice se vzduch nedostane a tím pádem to bude mít dlouhou životnost. I think if you took a jar of this oil and put it away and went back 100 years from now, my si myslíme, že kdybyste prostě někde zakopali nějakou nádobu s výtažkem a přišli k ní za 100 let, I think you would find it has just about the same potency as when you put it there. Tak by to s větší pravděpodobností mělo přibližně stejnou sílu, jako když jste to tam zakopávali. So this is medicine that will keep for a very, very long time. Takže je to medicína, která vydrží velmi, velmi dlouho. Next question. Chtěl jsem se zeptat, jak je to s případnou závislostí, třeba jen psychickou, po vysazení výtažku? Jestli máte nějaké zkušenosti s tímto? Well, there is no addiction to this oil. Na ten výtažek nelze vytvořit závislost. It's been scientifically proven that hemp oil or a smoking pot is not addictive. To, že užívání konopí je nenávykové, bylo již potvrzeno i vědecky. For something to be classified as addictive, it has to create a physical need. K tomu, aby něco mohlo být považováno za návykové nebo že se vytvořila závislost, tak by tam měla být tělesná fyzická závislost. But they've done scans on the brain. When they do brain scans, you can people that are abusing hard drugs or pharmaceuticals, you can see the damage that it does to their brain. Dělali se i skeny mozku u lidí, kteří užívali tvrdé drogy nebo tvrdá farmaka, a tam byla vidět na mozku, tam byly vidět prostě změny, které to způsobilo.
that when you're using this oil, you are not damaging your brain. As a matter of fact, you're actually growing new brain cells in your hippocampus. A když budete užívat ten výtažek, tak si žádné mozkové buňky nepoškodíte, naopak vám budou dorůstat nové v hippokampu. Okay. Next question. Dobrý večer, já bych se chtěl zeptat jenom vlastně, jak se k tomu pan Simpson, je to správně, vůbec dostal k té marihuaně. No, ale trošku podrobněji, jestli by to nešlo. A potom bych se chtěl zeptat, jestli už se pokoušel třeba léčit tím výtažkem i HIV, AIDS. How did you get to it, and have you ever tried to cure AIDS? Well, yes, we've had patients that have AIDS, and it's treating AIDS very, very successfully. Pacienty s AIDS jsme měli a výtažek dokáže AIDS léčit velmi účinně. If you go up on YouTube, there's a fellow up there, he had AIDS, his name is Sean. Na YouTube najdete třeba klipy chlapíka, který se jmenoval Sean, a ten tam popisuje, jak se léčil. Before he started taking the oil, he was taking 36 pills a day. Než začal s výtažkem, tak užíval 36 různých tablet denně. And he'd had AIDS for 20 years, and he was dying from the disease, and he was actually looking for a walker. A v té době měl AIDS 20 let a už na to pomalu umíral a už si hledal chodítko. Within a month of him starting the oil, he was out jogging. Po měsíci na výtažku si šel ven zaběhat. The last time I talked to him, he was taking no other medications, and his viral load was 0. A když jsme s ním mluvili mluvil před lety naposled, tak měl nulovou virovou zátěž a neužíval žádné jiné léky. I mean, we're even seeing people with diseases like schizophrenia. Máme i pacienty třeba se schizofrenií. Alzheimer's. S Alzheimerem. All of these diseases, they all can be helped with this medication. Všem pacientům, kteří trpí všemi těmito nemoci, lze účinně výtažkem pomoci. So like I said, it promotes full body healing in all respects, no matter what you have. This is the best medicine I know of. Jak jsme říkali, výtažek podporuje celotělní úzdravu a je to nejlepší lék na tomto světě. Well, I didn't, actually I can't claim that I really discovered the cure for cancer or anything like that. Rick nikdy neříká, že on objevil lék na rakovinu. I mean, I heard this report on a local radio station in 1975. V roce 75 slyšel v rádiu příběh o tom, že to má tyhle účinky. And it came out and stated that the active ingredient in marijuana, THC, has been found to kill cancer cells. A v tom rádio příspěvku říkali, že aktivní látka v konopí, to znamená THC, zabíjí rakovinné buňky. I can't really say I paid much attention to the report at the time. Nelze říci, že by té zprávě tehdy věnoval příliš pozornosti. But almost 30 years later, it was due to that report that I was able to cure my own cancer. Ale nebýt tady tohohle z toho, tak by si o 30 let později nevyléčil tu svou vlastní rakovinu. So that's how it all came to be. I mean, I heard the report, I had cancer myself, I had one removed that was close to my eye, like you've seen in the video. No, jak jste viděli ve filmu, tak měl prostě rakoviny na obličeji. So it was about a week after the surgery that I was looking at that area. Šel na operaci, nechal si to vyříznout a asi po týdnu se díval znovu na to místo. And that's when that report I'd heard 30 years before popped back into my mind. A tehdy se mu vynořila v paměti tato zpráva z rádia. Now I had two other areas, one on my cheek and one on my chest. A potom měl ještě další dvě místa, jedno na tváři a jedno na hrudi. That I was supposed to go back and have removed. A měl jít zase na další operaci, aby mu to vyřízli. So I just when the report came back into my mind, I almost didn't try it. A zase, když si na to tehdy vzpomněl, tak to víceméně ani nechtěl vyzkoušet. I just thought, curing cancer can't be this simple.
Protože si říkal, že léčba rakoviny přece nemůže být něco takhle jednoduchého. But I went down and I put oil on my chest and I put oil on this one and I left a bandage in place for 4 days. Ale namazal si to, přilepil náplastí, nechal tu náplast tam 4 dny. At the end of 4 days, both of them just pink skin. Both of them were totally healed. A po těch 4 dnech měl na obou místech jenom růžovou kůžičku, takže obě dvě ta místa byla zahojena. Well, then I started telling people that I knew well and friends, I started telling them about this. A pak o tom začal říkat kámošům a lidem kolem. And it was like, yeah, right, Rick, marijuana cures cancer. Nobody believed it. A nikdo to samozřejmě nechtěl věřit. Jasně, Riku, konopí léčí rakovinu, jasně. So after a few weeks, I was starting to think maybe they're right. Po pár týdnech si začal myslet, že teda možná mají pravdu. But then the cancer that they had surgically removed by my eye, it came right back. Ale pak se mu vrátila ta odoperovaná rakovina kůže. So I put the oil on a bandage. 4 days later, nothing but pink skin. A zase namazal, přelepil, za 4 dny vyléčila. Now that was 9 years ago. I've never retreated them. To bylo před 9 lety a od té doby ta místa nikdy nepotřeboval znovu namazat. So I think I have every right to tell you folks that yes, there is a cure for cancer. Takže si myslí, že má každé právo vám říkat, ano, existuje lék na rakovinu, ale je to konopný výtažek. And it's not just skin cancer, it's all forms of cancer. I do not know of any type of cancer that this oil will not work on. A není to jenom rakovina kůže, jsou to všechny ostatní typy rakoviny. Momentálně neví o žádném dalším typu rakoviny, na který by ten výtažek nebyl účinný. You know, I mean, it'll heal 3rd degree burns in no time. Dokáže během krátké doby zahojit popáleniny 3. stupně. It's a natural anesthetic and it's also a natural antibiotic. Je to přírodní anestetikum a přírodní antibiotikum. You put that oil on a severe burn. Ten výtažek namažete výtažkem těžkou popáleninu. In a couple of minutes, the pain's gone. A během pár minut to nebolí. And the 3rd degree burn will heal in no time, leaving no scars. A popálenina 3. stupně se zahojí během krátké doby a nenechává po sobě, nebo nezůstávají tam žádné jízdy. Why aren't the burn units in our hospitals, why aren't they using this substance to heal children that have been severely burned? Tak proč tady ten výtažek nemají lékaři na spáleninových jednotkách, proč ho nepoužívají při léčbě popálených dětí? I mean, my right hand was severely burned. Rick si třeba hodně škaredě spařil tady tu pravou ruku. And when I say severe, I mean severe. Takže tam měl opravdu těžké popáleniny 3. stupně. Like it was hanging in gobs. My hand was hanging just in great big gobs. Jo, tak to všechno to maso spálený, prostě jenom tam viselo, nepoužitelný. My girlfriend, she came down and she cut him off with a pair of scissors. Tak po pár hodinách přišla jeho přítelkyně a ostříhala to všechno spálené maso. I know that sounds horrible, but you don't feel it because it's all dead. Jo, ale zní to hrozně, ale když se to stříhá, tak to člověk necítí, protože je to mrtvý. And when I did it, I said, there, now I'm going to be scarred for life. A když se na to tehdy díval, tak si říkal, že tam bude mít jízvy do konce života. 11 days, totally healed, not a scar. Po 11 dnech se mu to naprosto zahojilo a nemá tam jedinou jízvu, jak můžete vidět. If it'll regrow my hand, could you take a child or somebody that was severely burned and possibly regrow their face? I think you could. Jestliže mu to dokázalo znovu, jestliže mu potom znovu narostla kůže i maso na ruce, dokázalo by to podobně fungovat na něčí tváři spálené, pravděpodobně jo. Even the hair follicles of my hand grew back. A narostly mu tam i chlupy, což víte po spáleninách nebývá. So believe me, when this medicine becomes recognized, it's going to change the face of medicine forever. Takže jakmile tato medicína bude, nebo tento lék bude oficiálně uznán, tak na věky změní moderní tvář medicíny. Jenom drobnost. Přece jenom my jsme značnou část noci strávili tím, že se objevily pochybnosti ze strany třeba medicínské obce, která s námi seděla. Ta hlavní výtka byla směřována k tomu, jakým způsobem se o výtažku mluví.
Nemáte obavu, že tady tou rétorikou, která nedůvěřivým Čechům se zkušeností s teleshoppingem může přijít prostě trošku za hranou, nemáte obavu, že se tomu hnutí třeba i uškodí? Well, I'm not saying that this medicine can heal every disease on the planet. Jo, neříkáme, že výtažkem vyléčíte naprosto úplně každičkou nemoc na této planetě, kdo ví. But to the best of my knowledge, it helped people that came to me, there was thousands of people, and they had hundreds of different conditions. Ale prostě opravdu po těch praktických zkušenostech, kdy za ním chodili tisíce lidí, kteří měli stovky nejrůznějších nemocí. You know, I'll just take one patient I'll mention. Jo, budeme mluvit třeba o příkladu jednoho pacienta. This lady had very bad allergy problems. Pacientky. Měla velké problémy s alergiemi. She had polyps in the bowel. Měla polypy ve střevech. Gallbladder problems. Potíže se žlučníkem. Arthritis in her back. A artrózu v zádech. And she had a cyst on her ovaries. A cystu na vaječníku. In 3 months, she had nothing. A po 3 měsících neměla nic z těchto potíží. So I mean, when you have a medicine like this that works on all of these different conditions, you know, people seem to be offended by this term cure-all. But what else could you call it? A máte-li teda medicínu, která funguje na tolik různých nemocí, tak dobře, někomu to připadá zvláštní, tomu říká všelék, ale jak tomu chcete říkat? And I openly challenge the medical system. Show me something that you use that is better than this. Show it to me. I want to see it. A otevřeně vyzývá lékařský systém, ať mu ukáže cokoliv, co by fungovalo líp než ten výtažek. Opravdu bychom to chtěli vidět. They can't show it to us, and the reason is that all they give us is trash, and they call it medicine. A nic lepšího nám ale ukázat nemůžou a jediný důvod je, protože prostě používají věci, které by používat nemuseli. Chemicals and poison are not medicine, but the hemp plant is. Chemikálie a jedy nejsou medicína. Konopí je medicína. And I'm saying this to everyone here. If you have a loved one that's sick or dying and can't be helped, říkáme to vždycky všem. Budete-li mít někoho, koho máte rádi, kdo bude umírat a nejde mu pomoct, get them on the oil. tak dejte jim výtažek. I have seen people that were given 24 hours to live, come right off their deathbeds. Viděli jsme lidi, kteří měli kterým se dávalo 24 hodin života, kteří prostě povstali ze smrtelné postele. And that's what's important, you know, like when I look at, most of you folks are young. This is knowledge that's going to change your life. Většina z vás jste mladí a tady to, že o tom víte, už o výtažku, to vám poměrně značně změní život. If you have a child or a loved one that's suffering, now you have a way that you can help them. You can help them yourself. Teď, pokud někdo z vašich blízkých trpí, tak vy už teď víte, jak jim pomoct, jak jim můžete sami pomoct. And let's face it, who on this planet has the right to tell us that we cannot use this plant? Who has that right? A kdo na této planetě má právo nám říkat, že tuto rostlinu nemůžeme užívat? And why should we die so big drug companies can make more money? A proč bychom měli umírat jenom proto, aby si velké farmaceutické firmy mohly vydělat peníze? I think it's time for the human race to start using some common sense. Let's get back to reality. Let's use some real medicine for a change. Pomalu čas, aby lidská rasa začala užívat selský rozum. Měli bychom se vrátit k realitě a začít využívat přírodní lék. I'm not saying go into your doctor's office and slap him in the face. Neříkáme, abyste šli k doktorovi a hned vylískali ve dveřích. But the bottom line, we've all been brainwashed. Potíže v tom, že mozky vymyly nám všem. The doctors are no different than we are. They're told the same propaganda, marijuana is dangerous. Ti doktoři prošli stejnou propagandu jako my. Tak jim říkali, konopí, marihuana je bezpečná a tak dále. If it's so dangerous, would somebody please show me somebody that died from marijuana?
jestli je to tak nebezpečný, mohl by nám už někdo ukázat někoho, kdo na to konopí zemřel? We were all simply educated in lies. No, prostě bylo nám lháno. Lhali nám a vzdělávali nás tady v této lži. And now I think we're finally entering like the age of enlightenment. We're waking up. A teď už ale máme pocit, že dochází k jakémusi probuzení, že si to lidi už více uvědomují. And I honestly believe within the next, say, 2 or 3 years from now, A věříme tomu, že třeba během 2-3 let we'll look back on this medicine that they're giving us today, like it'll be unbelievable to us that we actually took this trash and called it medicine. Tak si budeme dívat na ty farmaceutické přípravky, které jsou dneska používány a už si budeme říkat, jak je to možné, že se to vůbec někdy používalo. I don't think we should seek retribution, but I think we should go into our politicians and doctors and say, and just lay the cards on the table. Nejde o to, aby došlo k nějaké pomstě, ale měli bychom jít za lékaři, za politiky, dát karty na stůl. I mean, just simply tell them to stop denying reality and to start doing their jobs properly. A jednoduše jim říct, aby přestali popírat realitu a aby začali dělat svou práci tak, jak by ji dělat měli. You know, we're the ones that pay the salaries of these people. My platíme jejich výplaty. And I think it's just about time they should realize who's working for who. A je pomalu na čase, aby si uvědomili, kdo pracuje pro koho. You know, I mean, the people are the power in any country. V každé zemi by ta opravdová moc měla být v rukou lidu. And if we want to change something, if we stand together, we can do just that. A jestli něco chceme změnit, tak když se postavíme všichni dohromady, tak té změny můžeme dosáhnout. And I would love to see the Czech Republic be the first country in the world to recognize this substance. A Rick by byl velmi rád, kdyby Česká republika byla první země na světě, která tady tuto medicínu oficiálně uzná. And maybe that'll happen. A možná se to stane. English question. Yes. Hi, Rick. We are not stupid people here. We are speaking English, so that is there any chemical formula to compare it with helm or oil? If you can determine some chemical formula, what is it? Cannabis chemically. Složení výtažku. Já jsem se taky chtěl zeptat, jestli výtažek je čistě jako THC, nebo jestli je to víc kanabinoidů dohromady jako soubor. If we could speak about the chemical composition of the oil, whether it's only THC or whether there's some other cannabinoids. Well, right now, at present, they're still researching this. Toto se stále ještě zkoumá. Now, the last count that I actually heard, I believe they said that they figured there was 108 active cannabinoids. Při posledním zčotu, co víme, tak se počítalo se 108 různými kanabinoidy, které se našly v konopí. Jako ve výtažku? V konopí jako takové. Jo. But they also said there's probably still more that they haven't discovered yet. Ale pravděpodobně budou ještě další látky, na které ještě nepřišli, na to, co tam všechno je. But in reality, it's the interaction of these different cannabinoids that cause the healing effect. Ale ty léčivé účinky jsou vyvolány právě tou interakcí, kombinací působení těch kanabinoidů. You see, the problem is there's thousands of different varieties of hemp right now. Existují tisíce různých odrůd konopí. And the medicinal values from one strain to another, they vary. A ty léčivé hodnoty se prostě u každé odrůdy, každá odrůda léčí něco jiného. Now, like the heavy sedative indicas, I found that practically all of them are very effective in the treatment of cancer. A všechny ty velmi sedativní indiky, se kterými jsme pracovali, tak všechny tyhle indiky fungují skvěle proti rakovině. But there are strains that are better for killing pain. Jo, ale existují odrůdy, které jsou třeba lepší proti bolesti. Or lowering ocular pressure for people with glaucoma. Nebo na snižování nitroočního tlaku pro lidi s glaukomem. Or controlling blood sugar for diabetics. Nebo hladiny cukru, což se hodí diabetikům.
This is where we need the research. We need to know what strains work the best for what conditions. A tady proto je potřeba výzkum na to, aby se vědělo, která vlastně odrůda na co funguje líp. Or what combination of different oils from different strains work the best. Nebo která kombinace výtažků z různých odrůd na to bude fungovat nejlíp. Now, when I was producing the oil in a big way, když Rick vyráběl výtažek ve velkém, I would often mix 4 different types of oil together. Tak velmi často vyrobil výtažek třeba ze 4 různých odrůd a pak ho smíchal dohromady. And it creates more of a blanket effect. Tím pádem je tam taková větší záběr. Že když nevíte, co tam je, tak když tam dáte 4 různý, tak to tam něco z toho zabere. So like one oil can be good for all these different conditions. Jo, jeden výtažek, ten smíchaný, potom může být dobrý na všechny tyhle nejrůznější zdravotní potíže. But soon now, like once there's a lot of research projects underway, like in Israel and different countries are looking into this now. Tady ty výzkumné projekty už se rozjíždějí v nejrůznějších zemích. So I think in a very short time we're going to be getting a lot more information about this subject. Takže velmi brzy budeme o tomto vědět mnohem více, než víme teď. And in the future, that's what I would like to do. I would like to set up a breeding program to stabilize strains with known values. A to je to, co bychom chtěli udělat v budoucnosti, abychom se mohli věnovat pěstování daných odrůd, které budou dělat to, co po nich potřebujeme. You know, if we could go into one of these old military sites here in the Czech Republic, kdybychom dostali třeba k dispozici nějakou vojenskou základnu, grow these different varieties of hemp under controlled circumstances. Tak, aby jsme mohli v kontrolovaném prostředí pěstovat tyhle odrůdy konopí. Now we could do all of this research while we're healing the people. Tak bychom veškerý ten výzkum mohli udělat a mezi tím, když bychom ho dělali, tak bychom ještě léčili lidi. So maybe the Czech government one of these days, maybe they will do something like this, but this is what we need. Jo, možná to česká vláda někdy takhle udělá, ale to je to, co bychom teďka potřebovali. Just let us do the research in a non-restricted way. In no time, we would have this figured out. It's just a simple process of elimination. No, bude se k tomu používat velmi jednoduchá metoda eliminace a budeme mít podmínky a nechali nás někde bez nějakých restrikcí dělat to, co chceme, tak ten výzkum jsme schopni velice snadno udělat. Any more questions? Ještě zvládneme jedno. Ještě jedna teda. Řeky by se někdo bál doma vyrobit ten olej, jako se k tomu If someone is afraid to make olej, well, that's one of the biggest problems today. To je jeden z největších problémů, který dneska máme. You know, I mean, there's thousands, tens of thousands of people all over the planet producing this oil. Víte, že po celém světě vyrábí desetitisíce lidí. But whose oil can you trust? Ale výtažku od koho můžete věřit? Komu můžete věřit, že to je to správně? So I always tell people, at present, until we get some standards in place. See, there's no standards yet. Proto lidem říkáme, taky díky neexistenci nějakých standardů a norem a podobně, proto lidem říkáme, So when you buy oil from a supplier, you don't know what you're getting. Aby si ho vyrobili sami, protože když to kupujete od někoho, tak v podstatě nevíte, z čeho to bylo udělané, jaký to je, co v tom je a tak dále. So at present, it's really best if you can produce your own medicine. Takže momentálně v daném stavu okolností je opravdu nejlepší si ten výtažek vyrábět sám. It may seem a little scary to some, but in reality, once you do this a couple times, it's no harder to make this medicine than it is to make a cup of coffee. Anybody can do it. Na poprvé to vypadá fakt divoce, ale až párkrát ten výtažek uděláte, tak přijdete na to, že je to přibližně tak složitý, jako udělat si kafe. If somebody like me can do it, so can you. Když to dokážeme my, tak to dokážete vy. Já jsem se chtěl ještě zeptat, jestli podobných výsledků jde dosáhnout konzumací jiným způsobem, nebo jestli ten jako máslo třeba dobře udělaný, jestli po delší dobu bude mít stejné výsledky jako kouřením třeba, to je jasný, že tam ta inhalace
Well, yes, I mean, you can take this oil and mix it with anything. Ten výtažek se samozřejmě dá smíchat s čímkoliv. Skin creams, suntan lotion. Do krému na opalování, krémy na tvář. Anything like that. It does wonderful things for the complexion. If you can put the thing from the wheat, you know, the wheat you can mix with the fats, you know, and you can make a butter and eat each morning and each evening 1 spoon of butter. Would you think that it would work similar? You have to use it longer and Jestli by stejně fungovalo, kdyby se výtažek jedl smíchaný s máslem, nebo jestli konopné máslo. I believe you should use the medicine. If you have a serious condition, use the medicine in its purest form. But for like skin conditions, you could do an olive oil extraction and use it for skin conditions, psoriasis. It'll work. It'll work wonderfully. But the serious conditions like MS, cancer, these type of things, Lou Gehrig's disease, you need the best. Na léčbu závažných nemocí vždycky chcete to nejčistější, nejkoncentrovanější a podobně. Na léčbu nejrůznějších kožních nemocí, lupenky a tak dále se leckdy dá udělat i jiná forma extrakce, třeba do olivového oleje a tak dále. Ale vždycky čím silnější, čím účinnější, tím lépe pro pacienta. To asi bude vše. Čas se nachýlil, já jenom upozorním, že festival nechce předvádět žádné instantní pravdy a že tady toto je jeden z názorů, který tady zaznívají po celou dobu festivalu a že včera třeba proběhla debata, která měla mnohem členitější průběh, takže jenom tady toto je statement festivalu, chceme předvést hned několik názorů. Tak, a děkuji Rikovi. Yeah.